Jmenuji se Daniel. Je mi 25 let. Studuju literaturu a snažím se stát spisovatelem. Nikdy jsem nechodil s holkou ani s klukem, ale přesto si nemůžu stěžovat, že by mi v životě scházela láska. Vždycky jsem trávil hodně času ve svých fantaziích. Nakonec toho byla na světě knížka. Kdo mě znal, tak poznal, že jsem ji psal o sobě. Jsem homosexuální pedofil a jsem zamilovaný do malého kluka. Hlavně, že se o pedofilech mluví, no. Ale tak jako v tomhleto smyslu, to je úplně nesmysl. Ale pak se otvírá ta otázka vlastně, co se životem, že jo, co... co dělat těch dalších 40 let života, kdybych tak řekl, no. Já věřím, že ještě víc máte před sebou. Jak to řešíš, aby si třeba nespát do toho bejt uchyl? Kolik vám je let? 25. Jo. A vám se fakt líbí prostě kluci pod 15? Žádný rodič nemůže tušit u svého dítěte, co se stane, jak se ten život promění a co se to nakonec vyvine. Jelikož mi něco říká, že začínáme být nápadní, takže můžeme se pohnout dál, pánové.